vítám, moc vás vítám, prostě. Já jsem Luky Let's Player CZ a jsem poctěn, že se vůbec na mě někdo dívá, když jsem takový lemr, nejsem teda, možná že ne, možná že jo. A my jdem hrát Minecraft. Takže dneska vám ukážu jeden svět, narychlo. Je to od Minecraftáka YouTube série 6. Minecrafták je super, klidně ho schlíněte, dávejte mu odběry, dávejte i mě odběry. Prostě ten Minecrafták si to zaslouží. To se vydělá pro vás, takže by si zasloužil. Samozřejmě, že nemusíte dávat Minecraftákovi, ale dávejte aspoň mě. Tak jo, tak tady mám takovou NPC vesničku. Ona je prostě taková super NPC, no. Trochu upravená už podle Lukáše, že jo, podle mě. No, tak jo. Můžete si všimnout, že mám v ruce plno stavů, které jsou teda vyčítovaný, že jo. No, tak jo. To vás nemusí teď zajímat, že jo. No tak takhle máme rychle ukazanou NPC vesničku a tamhle, když se podíváme nahoru, tak tam je zase železnice. Já to nebudu prodalovat, protože já nesnažím Movie Maker a nechci. Já samozřejmě, že budu používat Movie Maker nebo Sony Vegas, ale zatím bych chtěl tohle video uploadnout co nejdřív. No prostě, tohle je taková mapa, je superová. No tak já vám to udělám takhle. Nahrával jsem video a ono mi to nešlo. Ono se to podělalo. Tak, ale fotil jsem screenshoty. A teď ty screenshoty dám do tohle videa a dám to na YouTube. Tak čau a užijte si screenshoty.
Doufám, že se vám screenshoty líbily, jak si můžete všimnout. Já už to tady stříhám a dávám ty screenshoty na YouTube. Takhle bych vám to ukázal. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo. A lajkujte, odběrujte, úplně všechno dělejte. Kecam. A hlavně komentářujte, co bych měl zlepšit. Já vím, že se mi to sekalo, teď jsem se na to podíval. Je to teda šílený. Já to na ten YouTube hodím, ale já už to budu mít nějak poho. Já jsem teď měl hrozně moc spuštěných aktualizací a aplikací. Tak jo, tak čau.